No one on this planet can say. Nikdo na této planetě nemůže říci, že se ho totalitarismus netýká. Nikdo si nemůže být jistý, že mu nepodlehne. Žádná společnost vůči němu není zcela imunní. Nelze tedy vyloučit, že pokud by lidstvo ohrozil nový totalitarismus, který by se nepodobal oběma předchozím, mohl by být zpočátku jen stěží rozpoznatelný jako totalitarismus a někomu by se dokonce mohl zdát přitažlivý, ale jeho důsledky by mohly být nepředvídatelné. Dámy a pánové, dobrý večer. Je skvělé vidět zde tolik přátel. Dovolte mi, abych na úvod také poděkoval panu prezidentovi Ilvesovi. Před večeří mi řekl, že svůj projev napsal v letadle, když přiletěl do Berlína. A myslím, že to svědčí o tom, jak moc rozumí duchu střední a východní Evropy a Čechům zvlášť. Také pro mě osobně je tento večer výjimečný. Jsem člověk narozený v srpnu 1961, kdy byla postavena Berlínská zeď a 9. listopadu jsem opustil komunistické vězení v Praze ve stejný den, kdy se zeď začala bourat, abych se připojil ke svým přátelům, včetně Václava Havla, a začal pracovat v Laterně Magice. Václav Havel vás pozdravuje a zároveň lituje. Není to politická nemoc, jen potřebuje přečkat tyto dny, aby byl začátkem příštího týdne přítomen v Praze, protože máme oslavu a možná jste si všimli, že máme doma ještě nějaké domácí úkoly a ty jsou priority. Požádal mě, abych tady dnes přečetl poselství od něj. Já se do toho poselství jenom dívám a není tam nic o Češích a to je typický Havel, takže si myslím, že může perfektně přijmout toto ocenění i jménem slovenského lidu. Takže se, Frede, neboj. Vážená paní ministrině, vážený pane Westerwelle, dámy a pánové, děkuji vám za možnost vás alespoň takto oslovit a omluvit se, že jsem s vámi dnes nemohl být osobně. Soudě podle množství pozvánek, rozhovorů a debat je o 20. výročí historických společenských změn velký zájem. Tento zájem je podle mého názoru umocněn tím, že atmosféra ve světě má v současné době daleko k euforii, kterou jsme tehdy zažívali. Ale i tehdy bylo zřejmé, že nadšení nemůže trvat dlouho. A my sami jsme se snažili o jeho rychlou přeměnu ve fungující demokracii a právní stát. Navzdory tomu, že my jsme byli konfrontováni s pravidlem všech revolucí, které říká, že čeho se nepodaří dosáhnout v prvních týdnech či měsících, toho se nikdy nedosáhne. Ve skutečnosti se nám podařilo položit základy občanských svobod, demokracie a právního státu. Máme rozvíjející se občanskou společnost,
Máme svobodná média, svobodné volby, fungující soudnictví a za vše, co se nám nelíbí, jsme zodpovědni jen my sami. Jsme členy všech respektovaných mezinárodních institucí, zejména NATO a Evropské unie. Já bych se divil, kdyby čas od času někdo na západě nelitoval rozšíření těchto organizací na východ. Chtěl bych však všechny ujistit, že kdyby se evropské a atlantické organizace v 90. letech neotevřely zemím střední a východní Evropy, byli bychom pravděpodobně v mnohem složitější a nevýhodnější situaci a vystaveni vážným nebezpečím. Po pádu totality a rozpuštění Varšavské smlouvy představovaly nové demokracie křehký politický prostor, který bylo třeba rychle zaplnit. A kdyby postkomunistické země nebyly vtaženy do transatlantických vazeb a procesu evropského sjednocování, mohl zde nyní převládnout nacionalismus, který v této části Evropy byl vždy někde blízko. To vše pro nás představovalo obrovský přínos Západu. A co máme my, z čeho by mohl Západ těžit? Je to v první řadě naše bezprostřední zkušenost s totalitním režimem, s jeho rafinovanými metodami manipulace, se strachem, který vyvolává a který prostupuje celou společností. Nikdo na této planetě nemůže říci, že se ho totalitarismus netýká. Nikdo si nemůže být jistý, že mu nepodlehne. Žádná společnost vůči němu není zcela imunní. V době globalizace, v době, kdy jsou všichni a všechno propojeni, je prostor pro šíření demagogů ve skutečnosti ještě větším rizikem než kdykoliv předtím. A čím je sofistikovanější, tím obtížnější jeho včas identifikovat. A tak i drobné ústupky, byť učiněné s dobrými úmysly, mohou mít v budoucnu následky. Těžké následky. A zejména střední a východní Evropa má s fenomény totalitarismu a demagogie velké zkušenosti. Zpočátku nacismu a komunismu propadla malá část společnosti, ale ukázalo se, že mu nakonec společnost podlehla i jako celek. Nacismus i komunismus neměli v dějinách obdoby a neexistovala žádná předchozí zkušenost s těmito fenomény. Nebyla zkušenost s tím, co jejich ideologie může způsobit. Nelze tedy vyloučit, že pokud by lidstvo ohrozil nový totalitarismus, který by se nepodobal oběma předchozím. Mohl by být zpočátku jen stěží rozpoznatelný jako totalitarismus a někomu by se dokonce mohl zdát přitažlivý, ale jeho důsledky by mohly být nepředvídatelné. Nicméně pevně věřím, že díky společnému úsilí nás všech nebudou hodnoty, které sdílíme, již nikdy ohroženy, ale naopak, že budou posíleny. Dámy a pánové, upřímně vám děkuji za významné ocenění, které od vás dostávám, i za vaši pozornost. S pozdravem, váš Václav Havel.